Čest lidi, tak já vás vítám u dalšího vlogu po delší odmlce a budem natáčet video Day in Life, tak jako posledně, no a kdo mě sledujete, tak víte, že můj life je teďka tady tohle dílo, děláme simčí salon, takže začneme tady, začínáme přímo tady, protože já jsem tady dneska musel být brzo, takže nebyl prostor začít úplně standardně doma, že si uvařím jídlo, musel jsem se uvařit sám, ale rozjedem to tady. Pojďte dál, pojďte se nakouknout. Ono už jak je to dlouho, to jsou 3 měsíce asi od posledního vlogu, co jsme natáčeli a kdo jste koukali, tak to tady prošlo trošku proměnou. Aby to nevypadá, tak za chvíli budeme kompletovat. Jsme teďka v takové fázi, kdy čekáme na spoustu věcí, nábytek, nějaké rámy, zrcadla a nemůžeme zkompletovat jako všechno dokupy, takže je to tady jak po výbuchu, mám rozdělané úplně všechno. No, ale do 2 týdnů bychom měli být hotovo, protože tam už máme fakt jako, tam už je deadline, tam už Simča už musí pracovat za 2 týdny tady, takže teď čekáme, že se naveze nábytek, zrcadla, elektrika přijede a vlastně všechno to během týdne tady zapadne do sebe jak pucle a snad bude hotovo. No, já si tady mezi tím hraju s nějakýma maličkostma, dneska tady vlastně máme experta, jedna stěna už je udělaná, děláme takovou designovou stěrku, tady můžete vidět, tady se teďka začíná to malovat, no bude to prostě super, jak se to dodělá. A já si tady hraju s takovýma prkotinama, takže pojďte na to kouknout, není to jako fitness, takže koho to úplně nezajímá, tak tam můžeme napsat, kde začíná ta fitness část, kde sebe mám víc o přípravě, ale je to day in life a říkám, tohle je můj life teďka, takže musíte otrpět i toto. Takže jdem pracovat. Jenom to tady dostříkám. Neplecha ukončena. Můžeš jenom koukat nebo? Jo, budu koukat, to je dobrý. Tam koukáš? To je dobrý občas koukat jenom. Král v zámku, král v zámku. Já mám židli. Tak, pro tuhle chvíli tady máme hotovo. A super, no, tak vyspárovali jsme, udělali jsme tam nějaké trubky, dveře. Na mou obranu, jak už jsem říkal, všechno dělám poprvé, tak určitě se dívají nějaký stavař do tomu rozumit, tak pardon, ale dělám, co můžu. No, podmínky nejsou ideálně, i tak se snažíme dělat, co můžeme, držíme dietu, jíme ryži, jíme kuřecí maso a teď se přesuneme do fitka. A nebo prdlajs, ještě se přesunem ostříhat, ať jsem krásný na tu druhou část videa, protože není čas na nic, není čas se starat o sebe, takže aspoň teďka tam vložíme trošku kultury a pak půjdeme cvičit. Pojďme na to. Cítím se daleko lépe a teď můžeme jít cvičit. OK, tak plynule se přesuneme do fitka, to máme jenom tady za rohem a budeme se věnovat to, proč vlastně koukáte doopravdy na to video, protože jasný, že nějaké montování tam zárubní a toto vás tolik nezajímá, ale příprava, takže od posledního videa jsou to nějaké 2 měsíce. A co se za tu dobu stalo? No nejzásadnější co? Svatba. Ale už jsem ženatý, ukázal bych prsten, ale do salonu na práci si ho neberu, bab bych ho zničil. Takže nemám, ale svatba proběhla, to bylo super. No, budeme se věnovat teda přípravě. Za ty 2 měsíce od posledního, je to 2 měsíce, že? Cca 3?
To se přiznám, nebo nemám dojem, že bych pokročil tam, kde bych úplně chtěl, ale v přípravě nejsou úplně ty podmínky jako ideální. Jo, není to tak, jak jsem si to představoval, že to bude největší prostě záhuje, je ten salon. Jo, to je, a fakt teď už musíme makat, protože za 14 dnů musí být otevřeno. Takže ten režim je fakt takový, že 5.30 budíček a jasně navařit krabičky, všechno, ta strava je na 100%. Ale jsem tam někdy fakt do 10, do 9, do 10 do večera a prostě občas se stane, že ten trénink nedám, protože fakt už není síla, není nálada. Tak se tam nervuju, jakože fakt, když mi něco nejde, jakože spousta věcí mi tam nejde, protože jak říkám, všechno, co tam dělám, tak dělám poprvé. Občas se něco nedaří, tak prostě není nálada ani na ten trénink a není čas, není síla. A donedávna jsem tak nějak jako furt váhal, jako střihnu tam to Evels nebo nestřihnu, jo, jak velcí ti kluci jsou, nejsou, jak se proti ním, můžu se s nima rovnat nebo ne. A teď už jsem se tak nějak jako řekl, hele, prostě nebudu nad tím lamentovat, jdeme tam, budeme to brát jako součást procesu, prostě když to nevyjde, tak to nevyjde, ale aspoň se zase rozávodím, zkusím si tu ostrou dietu, protože jsou to fakt 3 nebo 4 roky, kdy byla poslední soutěž, byla 2019, takže 4 roky to budou poslední soutěže, takže i jedna nepovedená soutěž eventuálně prostě beru, že bude součást jako procesu toho návratu. Vlastně nikde jsem to neřekl, takže tímto jsem odpálil, že Evels, myslím kolem 20.11. to má být, takže máme nějakých 10 týdnů do soutěže, jestli dobře počítám v tuhle chvíli. A tím pádem teď je ten čas, kdy jsem si řekl, musím jako do toho vlítnout úplně jako all in, jo? Dodělat ten salon a nastavit si přesně ten režim jako toho profíka, co bylo předtím, takže strava, trénink, spánek a dokola a fakt teďka jako za 3 měsíce necelé udělat úplně jako totální nesmysl a uvidíme. Teď potíže nejsou jenom, já nevím, jestli to souvisí jako s tou únavou, protože fakt ta únava třeba dneska, tyvo, jako nevím, jestli vypadám svěže nebo se tak jenom cítím, dneska jsem spal 3 hodiny, jo, lehli jsme o půlnoci, 2.50, bum, vole, v hlavě se rožilo a konec. A čumím do zdi a říkám, dobrý, tak počkáme na budíček 5.30 a půjdem pracovat. Nevím proč, no, už fakt je těch starostí dost, takže aj ta únava neznát a začalo mě zlobit rameno. Takže rameno jsme pak vyřešili, přesunul jsem mi to tady do předlokti, je to ještě horší, takže jako nemůžu jet bicep, jako limituje mě to, fakt jo. A nechce se to dát dokupy, takže fakt je potřeba si ten odpočinek trošičku jako vypnout do té práce a snad to bude lepší. A plno takových jako nesmyslů. Na noze jsem se jako to tady neviděl, no to vypadá jako sranda, ale to jsem odnášel dlažbu ze salonu a byl tam jedna kachlička jako ulomená, fakt takový střeba. Já jsem se štrejchnul tu nohu, ale jsem se jako kus kůže jako urval, jako úplně skalpnul. A nechce se to hojit, jo? Takže týden zase nemohl jsem mít nohy, mrvu na to antibiotika. A úplně se to zanítilo, no takže takový nic vážného, ale vzhledem tomu, že není čas na komplikace, tak mi to nedělá radost tyhle věci. Není čas na problémy, potřebuji teďka fakt těch 10 týdnů jenom tak přímo a žádné komplikace, žádné problémy. Tak držte palce, ať se to povede. Jakmile jedu nějaký pack deck nebo něco, co jsem jako byl zvyklý hodně jezdit, pack deck, rozpašky s jednoručkama, cokoliv takového jako tahového, tak mě to říká, že něco je špatně, že to nemám dělat. No, takže já to drtím prostě na těch tlakách teďka. To je furt něco, no. Nedávno jsem nemohl jít prsa, to jsem nejel vůbec, tak jsem jezdil záda, biceps, triceps, nohy. Na záda jsem taky nemohl kvůli toho ramena, takže biceps, triceps, nohy, břicho. Teď jsem nemohl nohu kvůli toho trhancu, teď nemůžu biceps, uvidíme, jak to dopadne, je to ve hvězdách, ale dělám, co můžu. Setíček, přece jenom soutěž se blíží, tak proč ne? Jo, jsou blbé nápady.
jste. Tak. Tak to je pro dnešek vše, já doufám, že vám to stačilo, že vás to bavilo, ukázali jsme zase kousek z mého života o tom, že už to není jenom o cvičení, ale že se věnuju úplně jiným věcem a že nejsem úplná guma, snad teda, já si moc vážím těch reakcí, co bylo u toho minulého videa, kde jsem tak nějak poprvé ukázal, že nedělám jenom fitness a Instagramy spamy, ale že snad něco dovedu. Takže děkujem za podporu, děkujem, že sledujete, no a vidíme se zase příště někdy. Co vy na to? Bam!